Tak já vás tady vítám, děkuji, že jste dorazili takhle dopoledne po afterparty v neděli ráno vlastně. A já jsem Ivo Čechman, znát mě můžete zejména z Crypto Kingdom, kde vytvářím vzdělávací obsah okolo kryptoměn a od cirka roku 2020, tak se primárně věnuju právě světu decentralizovaných financí, kde vidím obrovský potenciál jak na zisky, tak z pohledu té technologie. A dělám na to různé workshopy, kurzy a tak dále a dneska bych vám chtěl představit jenom úplně základně tu oblast decentralizovaných financí a blíže se dostat právě k decentralizovaným směnárnám a tomu, jaké možnosti nabízí. Každopádně jenom úplně na úvod, proč se vůbec věnovat decentralizovaným financím, tak může to být jednoduše ta technologie, i když věřím, že pro spoustu lidí, kteří do té oblasti vstupují, tak to jsou právě ty obrovské zisky, na které potenciál tahle oblast určitě má. To znamená všechny ty meme tokeny, začínající DeFi produkty, nebo jako dříve byly třeba ICOčka, prvotní nabídky mincí, tak pokud chcete takhle brzo vstoupit do projektu, tak v současnosti už je to spíše skrz ty decentralizované finance, než přes cestu těch předprodejů oficiálních, protože to už je plné různých venture capital fondů a podobných společností. Každopádně z té technologické stránky tak je obrovsky důležitá právě ta decentralizace anonymita, protože s tím, jakým způsobem přibývá regulace za regulací, tak opravdu ten centralizovaný svět, včera na to byly velice zajímavé přednášky tady na regulace, třeba okolo MiCA nebo Travel Rule, tak začne být mnohem méně dostupný pro širší veřejnost, která bude chtít opravdu nakupovat spotové krypto, začínat nebo nakupovat projekty v opravdu naprostých začátcích, své se třeba na tom hype meme tokenu a podobných věcí. A tím pádem si myslím, že pokud někdo bude chtít být na krypto opravdu anonymní, tak nebude moci jít tou centralizovanou cestou, protože každý centralizovaný poskytovatel tak bude muset všechny ty KYC, AML a tak další zákony tak jednoduše dodržovat, bez toho už to zkrátka nepůjde. Každopádně potom, jaký možnosti teda DeFi nabízí, já tady budu mluvit primárně o decentralizovaných směnárnách, kde se jedná o samotný trading, o nákup kryptoměn na prostých začátcích, nebo o obchodování právě tou decentralizovanou anonymní cestou, ale potažmo jsou tam i další možnosti, jako například poskytování likvidity, nebo různé lending projekty, staking projekty, předprodeje a spousta dalších věcí, ale to, o čem budu mluvit primárně, tak je právě ten trading, protože u těch dalších úročení a podobných věcí, tak už je to zase na mnohem delší povídání a v těch 45 minutách by nebyl schopný vzít zde úplně všechno. Každopádně k těm decentralizovaným směnárnám, tak decentralizované směnárny jsou jednoduše alternativa pro směnárny centralizované, ale jde o to, že jsou to decentralizované aplikace přímo na blockchainu, s čím se pojí to, že při každé transakci musí zaplatit transakční poplatek, připojujete se pomocí blockchainové peněženky a pojí se s tím jednoduše to, jako kdybyste přímo na blockchainu pracovali, není tam žádné centralizované rozhraní, nejsou tam žádné jistoty od nějakého centrálního poskytovatele, všechno je jen na vás a na přímo vaší peněžence. Každopádně ta směna zde ty probírá peer-to-peer, ale já budu mluvit primárně o automated market makers decentralizovaných směnárnách, kde už je to peer-to-peer trošku složitější podobou na základě pool liquidity, ale k tomu se ještě dostanu. Z dalších možností decentralizovaných směnáren, tak můžete vidět třeba směnárny jako EtherDelta nebo Binance Dex, nebo třeba projekt Serum, který před krachem FTX měl poměrně velkou pozornost, ale v současnosti opravdu ten AMM typ tak je bezkonkurenčně nejoblíbenější. Kdybyste ale chtěli třeba řešit nějaký OTC trading s vyšším kapitálem, tak se můžete podívat i na ty další možnosti, typu řekněme on-chain nebo off-chain order book, což jsou právě ty další možnosti. Každopádně potom důležité je říct tady, že prostředníkem je zde pouze protokol a soubor smart kontraktů pro každou směnu i pro to základní rozhraní těch decentralizovaných směnáren a ne žádný centrální poskytovatel. Důležité je tady taky zmínit, jakým způsobem právě ty decentralizované směnárny fungují, protože od toho se odvíjí to, jak zde máte právě obchodovat, jak se tvoří cena a tak dále. Já tady budu mluvit tady o tom typu automated market maker, který je založen na dvou půlech likvidity každý měnový pár. Řekněme tedy, že máme jeden půl likvidity, takový soubor bazén kryptoměn na páru Ethereum USDT a máme v něm 10 Etherů a 1000 USDT v druhém půlu zase. Tyhle ty půly tak musí mít vždycky stejnou hodnotu, vyjádřitelnou zpravidla v nativním tokenu blockchainu, na kterém běží ta decentralizovaná směnárna, takže v tomhle případě by to pravděpodobně bylo Ethereum a v tuhle chvíli by tedy každý jeden Ether na té decentralizované směnárně stál $100. No ale tím, že ta likvidita je tam velice nízká, tak v dobu, co by někdo chtěl za těch $100 nakoupit Ethereum, tak on
vezme z jednoho toho půlu likvidity jeden Ether a do druhého půlu přidá 100 USDT. No a v tu chvíli, jelikož ten algoritmus, protokoly jsou nastaveny tak, aby opravdu měl vždy ten půl stejnou hodnotu, oba dva ty půly v tom měnovém páru, tak v tu chvíli to bude znamenat, že 9 Etherů rovná se 1100 USDT. A člověk, co nakupuje, tak tím pádem vykupuje ty Ethery z jednoho půlu a vkládá druhou kryptoměnu do druhého a tím se tvoří ta cena. My tady můžeme poskytovat likviditu, je to způsob, jakým se ta likvidita dodává právě do těch decentralizovaných směnáren, kde jde právě o to, že my můžeme uzamknout kryptoměny ve stejné poměru do těch dvou liquidity půlů a díky tomu, že to uděláme, tak lidi, co využijí těch možností tradingu a budou chtít nakoupit z jednoho půlu za druhý, tak kupují vlastně naše kryptoměny, co my jsme tam uzamkli, za to platí různé poplatky z obchodování a díky tomu, tak my si část těch poplatků z obchodování, na některých decentralizovaných směnách dokonce všechny, jako poskytovatele likvidity, tak my si je odnášíme. Takže jakoby na burze získávala centralizovaná burza poplatky z obchodování, tak zde je máme přímo my. Každopádně potom z těch jednotlivých příkladů decentralizovaných směnáren, tak počítám, že většina z vás určitě slyšela minimálně Uniswapu, ale víceméně každý blockchain tak má vlastní decentralizovanou směnárnu, pokud se nejedná tedy o nějaké internet computer protokoly, Cardano ve svých začátcích a podobné, kde už tedy ten rozvoj taky v současnosti probíhá, ale je to spíše záležitost, nebo vznikalo to spíše na těch Ethereum a Ethereum Virtual Machine, tedy pro stroje, pro smart contract na Ethereum kompatibilní blockchainy, ale už se to dostává opravdu, řekněme, na každý projekt. Potom s tím poskytováním likvidity, ještě než se dostanu k tomu připojení, tak je problém v tom, že tím, že vlastně se mění ty půly, to rozložení kryptoměn, tak my, pokud se rozhodneme uzamknout likviditu, tak nejenom, že vyděláme na těch poplacích, ale zároveň se přelévá ten jeden půl do toho druhého na základě těch půl lidí. A tomu se říká impermanent loss a je to, řekněme, největší riziko při poskytování likvidity, protože my můžeme vlastně ztratit na hodnotě kvůli tomu, že se nám jedna kryptoměna přemění do druhé. Takže při pouštění takovýchhle farem na volatilních kryptoměnách je nutné počítat i s tím, že se tam bude nějakým způsobem měnit cena a my můžeme i s těmi poplatky, které vyděláme, tak vlastně oproti samotnému držení ztratit. Neznamená to, že by nám mizely kryptoměny jen z té kryptoměny, která roste, na základě právě toho přelévání z jednoho půlu do druhého, tak budeme mít méně než té kryptoměny, která neroste, roste méně nebo klesá. Potom, jak jsem mluvil o tom, že decentralizované směnárny jsou decentralizované aplikace na blockchainu, tak se k ním samozřejmě připojeme pomocí blockchainové peněženky a zpravidla ty decentralizované směnárny, přestože můžeme využívat i přímo z blockchainu, můžeme přímo interagovat s těmi smart kontrakty, tak naprostá většina lidí tak je používá skrz nějaký frontend rozhraní, skrz webové stránky, ke kterým se připojíme zase přes nějaké rozhraní peněženky, které zpravidla bývá prohlížečovou peněženkou typu MetaMask, Trust Wallet a spousty takovýchhle podobných možností. Tyhle prohlížečové peněženky tak ale bohužel svojí bezpečností nedosahují kvalit těch peněženek hardwareových a je proto potřeba počítat s tím, že tam může přijít nějaké riziko chyby ve smart kontraktu, hackerského útoku na peněženku a já osobně, pokud byste s tím začínali, tak doporučuji dvě možnosti a to je buď diverzifikace napříč více peněženkami, protože vám nikdo nezakazuje se založit 10-20 MetaMask a na každé z nich tak mít, řekněme, po tisícovce dolarů, když máme kapitál 10 000 dolarů a podobně. A případně druhá možnost, a to je propojení peněženky prohlížečové s peněženkou hardwareovou, podporuje to Ledger i Trezor, a potom každou transakci, tak my podepisujeme přímo na té hardwareové peněžence, což nám dodává zase nějakou základní jistotu, že nemůže naše potvrzení smart kontraktu, přístupu k decentralizované aplikaci, tak nás obrat o všechny kryptoměny jenom kvůli tomu, že ty peněženky ještě nemají dostatečně dobré rozhraní, abychom viděli, jaký přesně smart kontrakt podepisujeme, jestli tam není nějaká chyba, bez toho, abychom si opravdu četli ten kód toho smart kontraktu, ke kterému se připojeme a se kterým interagujeme. Já tu mám potom pár základních výhod a nevýhod, pokud se nepletu, je to přesně tak, a možná už si na první pohled říkáte, proč je tam vlastně víc nevýhod než výhod. No, ono to tak totiž trošku je, těch problémů decentralizovaných projektů na blockchainech je opravdu ještě v současnosti spousta a zejména ta uživatelská přívětivost, ze které zase plyne nedostatečná bezpečnost pro začátečníky, těžký vstup nebo hrozící regulace, tak můžou být určitě důležitým problémem, ale za mě osobně, tak už jenom právě kvůli těm hrozícím regulacím, ta možnost decentralizace a anonymity, tak za mě jasně přebíjí ty nevýhody, které jsem tady zmínil. No každopádně, mimo těch technologických věcí, tak je to zase i ten zisk, kvůli kterému si myslím, že většina lidí do těch decentralizovaných financí vstupuje. A
jednoduše v současnosti nevidím žádnou tak lukrativní oblast, kde by se daly dělat tak obrovské procentuální zisky, jako právě ve světě decentralizovaných financí, kde vy můžete, řekněme třeba meme tokeny jako Pepe, nakupovat opravdu od kapitalizace 10 000 dolarů a ne stovek milionů dolarů jako v dobu, co vstupují na burzu. To už opravdu tak zajímavá možnost není. No, v pohledu těch regulací, tak je velká otázka toho, jakým způsobem to DeFi regulováno právě bude. Ono včera zase na jedné z těch panelových diskuzí, tak byla zajímavá myšlenka o tom, že spousta těch decentralizovaných projektů nejsou opravdu plně decentralizované, ale 50% plus tokenů drží tým, je to governance token, takže rozhoduje tým o přímo každé úpravě toho blockchainového řešení. A nebo vůbec tam není žádná governance na základě tokenů a opravdu vývojáři mají ve svých rukou jakoukoliv úpravu na té decentralizované směnárně. A v tuhle chvíli tak my vlastně máme po kom ty regulace vymáhat, protože máme nějakou tu řídící entitu, která to dělá zase za účelem nějakého svého zisku z pravidla. A v tu chvíli tak si myslím, že tam ty regulace budou hrozit podobným způsobem jako pro ty centralizované projekty. No ale jak řešit ty opravdu decentralizované, kde každý, kdo drží tokeny, tak řídí to, jakým způsobem se bude ten projekt dále vyvíjet. Tady opravdu nevím, jakým způsobem to bude řešeno. Sám jsem hodně zvědavý, protože vymáhat po člověku, co drží 10 dolarů v governance tokenu, nároky jako po stakeholderovi nějaké společnosti, by bylo opravdu obrovsky složité. A dle mého, tak se v nejbližších letech právě začne trošku transformovat ten centralizovaný svět kryptoměn. Budeme trošku odcházet od spotového krypta směrem ke kontraktům a očekávám tak v nejbližších 3 letech, že se ten svět trošku rozdělí a tento spotové krypto tak bude právě spíše tu decentralizovanou cestou na ty projekty, které jsou opravdu decentralizované a bude tam právě ten druhý odlišný punkový svět, ta šedá zóna, a na centralizovaných burzách tak my už se nevyhneme žádnému KYC, AML a podobným věcem právě. Takže kdo bude chtít zachovat krypto na kryptoměnách opravdu plnou anonymitu, tak si myslím, že si bude muset od samotného nákupu, který může provést třeba peer-to-peer podobou, zase odkaz na další přednášku, která zde proběhla včera na aplikaci Vexl, kterou za sebe můžu určitě taky hodně doporučit, a potom bude muset jít zase nějakou decentralizovanou cestou, jak ty kryptoměny dále měnit. Potom z pohledu bezpečnosti tak je určitě důležité, že zde neexistuje žádný centrální bod pro chybu, ale když se podíváte na statistiky hackerských útoků, tak přes 9 z 10 hackerských útoků je právě na své decentralizovaných financí, na své decentralizovaný oproti centralizovaným burzám. My o těch centralizovaných burzách sice slyšíme velice často, protože když krachne projekt jako FTX nebo něco podobného, Celsius a další, tak v tom jsou miliony dolarů různých institucí, ale na denní bázi na decentralizovaných financích vznikají stovky, klidně i tisíce skemů. A zároveň ta druhá otázka bezpečnosti je na základě té uživatelské přívětivosti. Když totiž na centralizované burze pošlete špatně transakci nebo ztratíte přístupy k účtu, tak máte možnost přes jejich support, pokud to třeba není Binance, boty, kde já osobně jsem s tím měl problém asi na 2 měsíce to vyřešit, tak máte zde nějakou možnost, jak ty kryptoměny si zkrátka navrátit. Na těch decentralizovaných financích a celkově na blockchainu stačí se přepsat při transakci, kryptoměny vám už nikdo nevrátí, ztratíte privátní klíč, schoří vám počítač z přístupy, všechny tyhle možnosti znamenají pro vás jednoduše ztrátu kryptoměn. A stejně tak, pokud se neorientujete dostatečně v tom světě, tak pravděpodobně se necháte nalákat na nějaký projekt, který zní výborně a není výborný, samozřejmě je to čistý podvod, protože těch podvodů je tam bohužel většina. A stejně tak nevíte, nebo nemusíte vědět ty základní poznatky jako phishing útoky a spousta dalších honeypoty, rugpulli a tak dále, ke kterým se ještě průběžně dostanu. Z těch dalších nevýhod, kromě té uživatelské přívětivosti, tak jde i o to, že každá transakce musí proběhnout na blockchainu, musí být na blockchainu přímo schválena. A to znamená to, že musíte zaplatit ten transakční poplatek a musíte si počkat na zahrnutí do bloku. No a v současnosti tak právě běží spousta různých, řekněme, útoků, jako minimum extractable value nebo front running a podobné věci, kde jde o to, že buď těžaři vidí, že do bloku, který pravděpodobně vytěží někdo z jejich půlu nebo ze souhrnu validátorů, tak jsou vloženy transakce ve vyšším kapitálu, a které chtějí provést směnu na té decentralizované směnárně. Oni to vidí, zahrnou si do bloku, který těží své transakce, nakoupí před vámi a díky tomu, že vy tam dovolíte slippage, což je částka, o kterou jste maximálně ochotní nakoupit výš, než je současná cena, tak celou tu slippage si vlastně vezmou oni na tom zisku a
vy jednoduše ztratíte, pokud tu slippage nemáte dobře nastavenou, jak se nedají ztratit, stát se i desítky procent na obchodu, jenom na základě toho, že nás někdo předběhl. No a to, co jede teďka hodně, tak jsou právě to, ty MEV útoky, Minor Extractable Value, kde jde o to, že lidi sledují v mempoolech a v podobných vlastně platformách pro sledování transakcí na blockchainu, tak sledují transakce, které mají vysoký kapitál a zároveň nízký poplatek a jednoduše stejným způsobem zase předběhnou vaší transakci a vloží si do bloku ještě před vámi svůj obchod a nakoupí zase levněji, vy nakoupíte dráž, zase tam nějaká takovéhle riziko tam je. Z dalších možností potom, nebo spíše nevýhod, tak bych ještě zmínil ty omezené nástroje. Já osobně se snažím opravdu s většinou svého kapitálu pracovat tou decentralizovanou cestou, ať už je to hodl na peněženkách hardwareových, nebo právě trading na decentralizovaných směnárnách, nějaké držení kapitálu na MetaMask propojené s Trezorem a tak dále. Ale pro trading tak mám samozřejmě pořád Binance, Bybit a další centralizované burzy, protože pro nějaké obchodování na základě třeba technické analýzy, tak ty decentralizované směnárny už jsou použitelné, existují možnosti jako třeba DYDX nebo GMX, které fungují trošku jiným způsobem než ten Uniswap, který dneska primárně popisuju, ale už tam ty možnosti jsou, ale pořád si nemyslím, že by se to mohlo nějakým způsobem tím centralizovaným projektům pro trading rovnat. Potom už bych se dostal trošku k té části ziskové na decentralizovaných směnárnách, kdy já tu mám tři základní možné přístupy k tomu, jak hledat obchody a jak na decentralizovaných směnárnách právě vydělávat. První je, máme vlastně seřazeny i podle toho, jak jednoduché je na nich zbohatnout, kolik potřebujete znalostí, konkurenčních výhod a tak dále, ale zároveň podle toho, kolik podvodů se ve které z těch oblastí tak jednoduše nachází a chce to na ně myslet. První je tedy obchodování meme tokenů, shitcoinů a tak dále, kde jde čistě o marketing, to je opravdu jediná důležitá věc. A pokud si někdo myslí, že ty meme tokeny mají nějakou přidanou hodnotu, tak za mě je to úplně mylná myšlenka a jediné, co je tady důležité, je to, jestli o to bude mít komunita zájem, jak velká je komunita, jakým způsobem roste, jestli mají kapitál na marketing, kde mají ten marketing, jestli mají zkušenosti s marketingem. A tohle je opravdu to nejdůležitější, co v této oblasti sledovat. Na druhou stranu, právě ty decentralizované směnárny jsou dle mého jediná možnost, jak se na meme tokenech bez znalostí tradingu nebo nějakého inside infa dá vůbec zbohatnout. Protože opravdu mě třeba pravidelně píšou lidi, mám teďka nakupovat Pepe, mám teďka nakupovat Shiba Inu, co se stane, když to nakoupím za 100 dolarů, zbohatnu na tom. A já říkám, že s největší pravděpodobností ne, pokud se vám na tom podaří udělat dvojnásobek, tak je to hodně s touhle kapitalizací, už je to neúplně vyšumělá věc, protože ty komunity samozřejmě pořád fungují, ale ten potenciál na zisk, i jenom kvůli té kapitalizaci, tak už není tak vysoký, protože by bylo nutné tam nacpat další stovky milionů dolarů, což se nedá porovnat s tím stavem na decentralizovaných směnárnách. Tam sice je problém v tom, že opravdu u těch meme tokenů, řekněme 999 tisíce, tak postupem času úplně vymizí, ale když se na to podíváte tak, že máte třeba nižší kapitál, chcete udělat jenom pár rychlých obchodů, tak můžete využít spoustu strategií právě pro ten trading shitcoinů, kde využijete čistě toho, že je tam extrémně nízká kapitalizace, že ten tým je tak maličký, že se mu můžete klidně ozvat, zeptat se jich na to, jakým způsobem plánují spouštět marketing a tak dále a vypumpovat projekt z 10 000 dolarů na 100 000 dolarů kapitalizace, tak už pro vás v tu chvíli znamená při přírůstku pouhých 90 000 dolarů do té decentralizované směnárny do toho daného páru, tak pro vás už znamená přibližně 10%, desetinásobný zisk, což se nedá rovnat s tím, co vám na denní bázi nabízí samozřejmě ty burzy centralizované. Druhá možnost, kterou já osobně mám radši, ale v současnosti bohužel není tak lukrativní, musíte zároveň stojí rozvíjet práce, tak je opravdu vyhledávání kvalitních projektů, protože kdybyste na kryptu byli před 5 lety, tak budete chtít nakupovat nové projekty skrz ICO vlnu, která se taky samozřejmě ukázala potom zpětně, že byla primárně plná samých podvodů, ale vznikla tímhle způsobem spousta kvalitních projektů a i těch úplně nejznámějších současnosti. Jak jsem ale zmiňoval, tak v současnosti tyhle ty největší projekty, které opravdu mají základnu vývojářů, tak jsou buď spouštěny nějakou formou airdropu například,
a nebo koli financování, které už jsou plné právě venture capital fondů, privátních investorů s vyšším kapitálem a není vůbec jednoduché i třeba z pár tisíce dolarech se k těm prvním kolům dostat a nakupujete tedy při listingu na burze, při oficiálním launchpadu a už tam ztrácíte klidně i 5-10násobek oproti právě těm fondům, které nakupují úplně mezi prvními. No a těch decentralizovaných směnárnách tak můžete využít buď IDO, což je Initial Decentralized Exchange Offering, tedy ICOčko akorát na decentralizované směnárně s výhodou toho, že okamžitě po skončení toho předprodeje, tak je ten projekt rovnou zalistován i z části toho financování s jako likviditou na DEXu, takže oproti těm ICOčkům se vám nestane, že byste neměli kde to prodat, protože vždycky bude kde to prodat, nebo se dělají takzvané fair launches, což znamená, že oni přímo vytvoří ty dva likvidity půly, zalistují kryptoměny na decentralizované směnárně, což je mimochodem věc, kterou můžete s pár desítky dolary udělat i vy sami, když si přes nějaký token generátor vytvoříte token a na decentralizované směnárně jednoduše poskytnete likviditu na svém tokenu, přidáte tam tokeny, co jste sami vytvořili a do toho páru, do toho druhého půl likvidity, dle toho, jakou budete chtít, aby to mělo hodnotu, uzamknete stablecoiny, Ethereum, co si vyberete a v tu chvíli už můžete začít propagovat obchodování vašeho vlastního projektu. S velkou pravděpodobností se to chytí i nějaký snipeboti, kteří uvidí, že tam vznikla ta kryptoměna, začnou ji trošku nakupovat a kdybyste neměli problémy s tím, že legislativně to není úplně košer a můžou tam přibýt další problémy, když to děláte takovýmhle punkovým způsobem, tak i tohle může být možnost, jak na tom nějakým způsobem lehce vydělávat. Mimo těch samotných spuštění, ale tak tím, že všechno to běží čistě na blockchainu, nemáme data z centralizovaných burz, protože ty projekty tam ještě ani nejsou zalistovány, tak je mnohem efektivnější obchodování podle on-chain dat a dalších podobných fundamentů, kde zejména těch kvalitních projektů řešíme věci jako uzamčenou hodnotu, počet transakcí a všechny podobné, ke kterým se ještě dostanu na dalším slajdu. No a potom ta poslední možnost, tak tím, že my jsme v tom decentralizovaném světě s nižší uživatelskou přívětivostí, tak to ještě není tak probádaný svět, existuje tam tisícovky různých projektů, které opravdu fungují a dá se jich využívat, typu třeba těch decentralizovaných směnáren. A my díky tomu tam máme takovou konkurenční výhodu proti velkým společnostem, které dělají třeba arbitráže na velkých centralizovaných burzách, tak my si můžeme s nižším kapitálem, tohle se dá dělat v tisícovkách až nějakých nižších desítkách tisíc dolarů, výše už na to není zkrátka likvidita, tak můžeme provádět různé arbitráže v dobu, co třeba je nějaký katastrofický scénář na kryptoměnách, řekněme třeba klesala Luna při té smrtící spirále na UST, tak se dalo na Avalanche blockchainu, se dalo Luna v dobu, co stálo UST 50 centů, prodávat za 80 centů a i při docela zajímavé likviditě, takže při těch katastrofických scénářích, kdy třeba vidíte, že vaše kryptoměna je úplně pálena, tak může stát za to se podívat na různé decentralizované směnárny, jestli by tam nešlo prodat s výhodnější cenou. Takže ty arbitráže, ať už tímhle způsobem, nebo jednoduše sledováním ceny na malých projektech, ale zase opravdu s tisícovkami až desítkami tisíc dolarů. A zároveň mimo to, tak jsou tam i možnosti různých třeba delta neutrálních strategií, kdy ty decentralizované směnárny občas mají boostované půly pro staking, pro poskytování likvidity, kde můžou být až stovky procent na ročním úroku, ale riskujete samozřejmě obrovskou inflaci na těch projektech. No a některé z těch projektů, které takhle boostované půly mají, tak se dají shortovat na burzách centralizovaných nebo potažmo třeba na tom DIDX a podobných. A vy díky tomu si můžete jednoduše otevřít short ve stejné pozici, ve stejném objemu, jako máte nakoupeno na spotu a zastejkováno. A jste delta neutrální, to znamená, že vaše pozice bude vždycky končit při uzavření na nule. Akorát ztrácíte poplatky za funding na futures, za ten shortový obchod a vyděláváte na stakingu, na tom poskytování právě likvidity, lendingu, stakingu a dalších. Tohle v minulosti bylo zajímavé na třeba spoustě decentralizovaných tržišť pro NFTčka, jestli si někdo pamatujete třeba Luxrare jako alternativu pro OpenSea a současný Blur, tak tam byla 200-250% inflace a úrok za staking a zároveň to byl projekt, který byl zalistovaný na víceméně všech centralizovaných burzách, i včetně Binance a dalo se na tom dělat 80% ročně při delta neutrální strategii po minimálně několik týdnů, spíš několik prvních měsíců. Já tu mám potom ještě pár vlastně možností, jak můžete trošičku zvýšit svůj úspěch na zisk na těch decentralizovaných směnárnách, kdy se tohle týká zejména právě těch meme tokenů a těch potažmo kvalitních projektů, které teprve začínají.
Jako úplně první věc, tak bych chtěl zdůraznit ještě jednou tu otázku likvidity a kapitalizace, kdy vy zde, tím, že to není projekt s nějakou dlouhodobou historií zpravidla, že ty objemy nejsou příliš vysoké, že lidi neobchodují podle technické analýzy, což je jedna z věcí, která technické analýze dodává takovou sílu, tak ta cena je zde opravdu druhořadá. A to jak z pohledu té price action, tak i z pohledu toho, samozřejmě, jestli to stojí 1 dolar, 100 dolarů, 1 cent a tak dále. Vy zde totiž primárně sledujete kapitalizaci a to, jaká je likvidita v těch půlech likvidity. Protože v dobu, co by kapitalizace byla 10 milionů dolarů, ale v půlech likvidity by dohromady bylo 10 tisíc dolarů, tak vy za prvé nemáte šanci s vyšším kapitálem směnit a za druhé, jak už jsem říkal, že ty půly se musí mezi sebou vyrovnávat a tvoří se tím cena, tak nákup za 5 tisíc dolarů by na projektu s 10 milionovou kapitalizací udělal klidně 50% rozdíl na ceně a tím pádem se dají vyhledávat i příležitosti, kde se dále chce třeba hýbat s cenou právě na základě nízké likvidity, vysoké kapitalizace, třeba dalšího prodeje na centralizované burze, zase zde přichází ty možnosti arbitráží a podobných, když vidíte, že můžete využít právě té nízké likvidity. A opravdu, pokud chcete třeba tradovat ty meme tokeny, tak já jako první věc doporučuji si zkontrolovat to, jestli to není podvod, a potom právě tu kapitalizaci a podle ní vycházet se svou strategií. Protože opravdu na těch projektech s kapitalizací v desítkách tisíc dolarů, tak můžete jít pro rychlou pumpu na základě snipebotů a na základě prvotního marketingu, kde ty projekty zpravidla udělají třeba dvoj, trojnásobek, vyberete vklad a už potom neriskujete vlastně nic než neuzavřený zisk, s čím už se samozřejmě na trhu z těch často podvodných projektech mnohem lépe spí. Potom druhá možnost, která mi přijde jako velice efektivní způsob obchodování pro zejména ty kvalitnější projekty, tak je takzvaná fork rotace, což znamená, že vznikne projekt na zpravidla Ethereum, které je tím nejznámějším pro výváře nejoblíbenějším blockchainem, a vznikne tam projekt, jako byl třeba Olympus DAO, taky jste možná slyšeli, který nabízel stovky tisíc procent ročně na složeném úročení. A postupem času tak tyhle ty projekty začaly pumpovat, protože do něj vstupovalo tolik lidí, že i přes tu Ponzi tokenomiku, tak ta cena rostla a lidi úročili a úročili. A lidi viděli na dalších blockchainech, že by se na to mohli svést cenným způsobem a začali vytvářet kopie, jenom s lehce upraveným kódem, aby to šlo spustit i na těch dalších blockchainech. Tohle se zpravidla týká Ethera a Ethereum Virtual Machine kompatibilních projektů, ale můžete to najít i na projektech úplně s odlišným strojem na smart kontrakty, jenom zase trošku s delším zpožděním. Takým zajímavým příkladem, který se dá podle mě jednoduše využít, tak jsou právě decentralizované směnárny, kdy vy se můžete podívat na třeba DeFi Lamu, což je jedna ze stránek, co za sebe můžu určitě doporučit pro úplně nějaké základní sledování on-chain hodnot, uzamčené hodnoty a tak dále. A vy vidíte, že na Ethereu rostla uzamčená hodnota, dařilo se projektu z téhle oblasti, téhle decentralizované směnárně a vidíte po týdnu začíná růst hodnota uzamčená na Avalanche, začíná se dařit decentralizované směnárně a rostou zase o projekty z podobné oblasti. A vy můžete do toho jednoduše vstoupit a už máte velkou konkurenční výhodu v tom, že víte, že to rostlo, ta oblast, že to je trendem a že na tom blockchainu dalším tyhle ty řešení taky ještě nějakým způsobem chybí. Potom samozřejmě, jak už jsem mluvil o těch meme tokenech, je opravdu velice důležité sledovat ten marketing a co bych doporučil, pokud se do toho budete chtít trošku víc ponořit, tak je opravdu se nestydět a snažit se proniknout do té komunity. To znamená při každém spekulaci na meme tokenu se přidat do telegramové skupiny, podívat se, jestli lidi píšou aspoň lámanou angličtinou, nepůsobí to úplně negativně, jestli když napíšete negativní názor, tak vám do minuty tu zprávu nesmažou a můžete se klidně ozvat i třeba vývojářům přímo a říct si, chci tady zainvestovat větší peníze do toho meme tokenu, chci pomoci s marketingem, jak to vypadá vlastně s vašimi plány. A oni vám dost často řeknou, za týden plánujeme spuštění na CoinMarketCapu, za dva týdny máme domluvenou první malou decentralizovanou směnárnu, zítra nás bude propagovat nějaký influencer, kde byste se do toho chtěl vložit vy. A vy už tu máte tři pumpové fundamenty, které budou znamenat pravděpodobně nějakou změnu na ceně, pozitivní zpravidla, a můžete jednoduše se chtít svést jenom na trhlenstom, úplně bez jakýchkoliv dovedností, znalostí, jenom na základě toho, že jste se nestyděli zeptat. U těch meme tokenů ale je problém v tom, že zde existuje spousta těch základních podvodů, jako třeba rug pull, což znamená, že při z té likvidity, tak lidi, co ji poskytují, tak nejsou decentralizovaní, je to opravdu jeden poskytovatel, jedna centralizovaná společnost, co třeba vytváří ty meme tokeny, a oni můžou tu likviditu potom, co roste cena a lidi nakupují, takže vykupují jejich token, který oni měli zadarmo a přilévá se tam Ethereum nebo stablecoin, tak oni můžou vytáhnout tu likviditu zpět
A vy sice budete mít stovky tisíc dolarů v tom daném meme tokenu, ale nebudete mít kde to prodat, protože jednoduše nebude žádná likvidita. A to si můžete ověřit pomocí toho, že ta likvidita může být uzamčená pomocí různých liquidity lockerů, nebo můžou být spálené přístupy k ní. A tady jsem vám dal tři platformy. Je to DexTools, a je to HoneypotIS a posledně TokenSniffer. A na těchto platformách tak vy si můžete ověřit úplně základní možnosti podvodů typu právě Rugpoolu nebo Honeypotu, že je ve smart kontraktu napsáno, že lidé můžou nakupovat, ale nemůžou prodávat, takže vy vidíte na té decentralizované směnárně krásně roste hodnota, moje tokeny pumpují, nikdo neprodává, jsou všude jenom zelené nákupy, ale nemáte zase jak to prodat, takže máme to úplně k ničemu, že jste tam vydělali na tom. A z těch možností je tam opravdu spousta, chce to hlídat i třeba to, aby pokud tomu projektu nedůvěřujete, tak byl uzamčený i přístup ke smart kontraktu pro tvorbu toho tokenu, protože další z typických podvodů, čímž vás nechci úplně strašit, ale opravdu to jsou věci, na které je potřeba si dávat při tom obchodování meme, shitcoinu a tak dále pozor, tak je třeba to, že pokud není uzamčený přístup ke smart kontraktu, tak ty projekty počkají, než to vypumpuje, a pak si sami natisknou další miliony tokenů. A v dobu, co těch tokenů na začátku bylo 100 tisíc a tým si vytiskne 10 milionů těch tokenů, tak ta inflace je tak brutální, že při prvních jejich prodejích vám úplně znehodnotí celý váš kapitál a nemá žádný smysl vlastně ten projekt dále sledovat. A i to je jedna z možností, která se bohužel poměrně často stává. Já bych tady potom obrovsky doporučil při obchodování těchto začínajících projektů, ať už z oblasti těch kvalitních nebo těch nekvalitních, tak si vybudovat dobrou komunikační síť. Za mě osobně tak nejefektivnější pro tuhle oblast je Twitter. Doporučuji opravdu si na Twitteru najít lidi, kteří mají nějakou historii, která je veřejná, a sami si je sledovat, že jenom nemažou příspěvky, najít si, jaká je jejich úspěšnost na meme tokenech, na decentralizovaných financích. A to vám už dá zase obrovskou výhodu v tom, že oproti tradičním trhům, tak právě na kryptoměnách, vy díky těm sociálním sítím se můžete dostat hnedka přímo k vývojářům, takže máte zprávy dříve než všechny magazíny, dříve než investoři na centralizovaných burzách, kteří třeba nepronikli do té komunity tolik a tak dále. A potom z dalších věcí, dříve třeba frčel hodně Reddit, takže Reddit je stále zajímavou možností pro sledování informací okolo kryptoměn, ale pro to samotné obchodování za mě už je příliš pomalý. A pak samozřejmě různé telegramové, discordové skupiny, je toho spousta. No a ještě jedna možnost, tak tím, že všechno se to děje na blockchainu, tak ty transakce jsou na blockchainu také vidět a my si můžeme přímo prohlédnout, kdo třeba nakupoval Pepe nebo Shiba Inu mezi úplně prvními lidmi, a díky tomu my vidíme jeho stav peněženky, kdy prodává a i jaké další projekty nakupuje. Takže například na Etherscanu nebo Luconchain a tak dále, mimochodem Luconchain mají vlastní Twitter profil, kde vybírají tyhle ty peněženky, co nakupovali mezi prvními, a dále vás informují o tom, jak se mění to portfolio, tak vy si můžete do sledování zapnout notifikace na tu velrybu, která z 10 dolarů udělala 500 tisíc dolarů, takovéhle šílené částky, a už máte nějaký základní tip na to, že by mohli se třeba dostat i k dalším projektům, že mají nějaké inside info, že to nebylo jenom štěstí. A když ta peněženka, co takhle trefila třeba tři velké projekty, tak už je i velká pravděpodobnost, že ty další trefí taky. Jenom zase upozornění, tyhle ty peněženky tak jedou hodně na pravděpodobnost, vstupují s nižším kapitálem, s desetinami, setinami procenta na obchod, a pokud tedy skopírujete jenom jeden obchod od nich, tak to není ten cílený stav, protože opravdu ty meme tokeny tak je hra na pravděpodobnost, to docela velký gamble, a musíte být připraveni na to, že klidně na prvních 9 projektech ztratíte všechno, pokud nemáte nějakou dostatečně risk-friendly nebo risk-averzní strategii, jako je třeba to uzavírání zisku hnedka při první pumpě po spuštění. No ale na těch platformách, tak vy tedy můžete sledovat kompletně to jejich portfolio, a včetně nákupu NFTček, dalších věcí, a můžete se tím tedy velice jednoduše inspirovat. To si myslím, že by potom bylo ode mě tady všechno. Určitě doporučuji ty věci, co jsou napsány kurzívou, jako platformy pro potenciální vyhledávání projektů, sledování on-chain dat, sledování velryb a dalších. A teďka bych vám chtěl dát příležitost, kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, opravdu v těch decentralizovaných směnárnách, financích, jsem poslední léta na denní bázi, takže pokud vás něco z téhle oblasti zajímá, tak moc rád poradím. Díky, Ivo. Dotazy? Já to mám hodně podle zajímavé
ale z těch úplně základních decentralizovaných směnáren toho typu, který jsem zmínil. Já Uniswap osobně používám asi úplně nejčastěji, společně ještě se SushiSwapem, co taky nabízí ty základní Ethereum kompatibilní blockchainy. A pro ten shitcoin trading a úplně naprosté začátky v téhle oblasti, tak bych díky nízkým poplatkům a tomu, že těch projektů tam vznikají desítky, stovky na minutové bázi, doporučil kouknout se na Binance Smart Chain, na PancakeSwap a potažmo využít Uniswap, SushiSwap na Arbitru, které teďka už zase po tom airdropu tolik netrenduje, ale zase v letošním roce to bylo velice, velice zajímavé. A poslední, co bych ještě doporučil, tak je Trader Joe na Avalanche, kde zase v současnosti v posledních týdnech docela značně rostla uzamčená hodnota, byly tam větší objemy obchodování a tak dále. Primárně je to přesně takhle, že se o tom projektu dozvím z Twitteru, kde vím, které účty sledují pravděpodobně neúplně podvodné projekty na těch decentralizovaných směnárnách, takže se dozvím třeba s denním předstihem, že druhý den mezi někdy odpoledne našeho času bude spuštěn ten projekt tím, že bude zalistován, že budou zalistovány přímo ten pár měnový, ty dva liquidity půly, což je asi nejefektivnější možnost za mě. A pak je spousta různých launchpad agregátorů, které sledují launchpady, ale to za mě je možnost, která už není tak extra zisková jako právě ty fair launche. A v dobu, co je bullrun a trenduje nějaká decentralizovaná směnárna, tak existují různé token snipery, webové stránky, které hodnotí, jaký projekt byl okamžitě teďka zalistován. A já to vezmu tak, že si otevřu ten projekt, projedu to přesně přes token sniffer, kouknu se na Dex Tools a tak dále, ještě v dobu, co je to 10 minut po spuštění. Když vidím, že tam je nepravděpodobný rug pull, nebo že by se dostali honeypotem, že je uzamčený smart contract, tak si tam zkusím třeba zagamblit, když vím, že tam roste opravdu všechno, co je nově zalistováno. Takže i to je možnost přes právě nějaké trhonosti snipery. Pokud další dotazy nejsou, tak já jsem rád, že jste dorazili. Doufám, že to bylo pro vás aspoň trošku přímo. Povídej určitě. Způsobem to konkrétně napíšu, ale opravdu ty lidi, co stojí za meme tokeny, to často dělají buď to masově, takže mají zkušenosti s tím, že opravdu ty lidi z komunity je důležité si udržet, budovat tu komunitu a tak dále. A jsou to často mladí lidé, co začínají, co tam vidí nějakou možnost rychlého zbohatnutí, neví pořádně, jak s tím pracovat. A když se stačí jenom tvářit samozřejmě člověk jako odborník, tak ta komunikace s nimi je docela dobrá. A ono se to nezdá, ale i jenom se přidal do té telegramové skupiny, tak oni, ten tým vývářů, se snaží opravdu tu komunitu nahypovat. Takže říkají, máme pro vás připravené velké věci, zítra vás čeká velké oznámení. A to neběží trhon z toho nikdy na Twitteru, nikdy na YouTube, nepíšou to magazíny, ale je to právě na té Twitterové skupině, na té telegramové skupině, pardon, a je to veřejně pro všechny, co se nám přidají. A když je třeba zajímavý fundament spuštění na CoinMarketCapu, zní to jako blbost, ale opravdu se dostane díky tomu mezi další lidi a při tom listingu se zpravidla dostane ještě mezi trendující tokeny, tak tohle to je věc, co dělá docela dost značné pumpy a oni o tom opravdu informují pár dní dopředu a dá se tedy vstupovat i na základě tadyhle z těch jako základních věcí. Takže za mě určitě super zkušenosti s tím mám a doporučuji to dělat minimálně tou pasivní formou toho sledování těch privátních chatů.